Příbrští hasiči letos slavili 140 let od svého vzniku a právě k tomuto výročí připravili řadu akcí. Tou zatím poslední byla výstava připravená do Muzea Novojčínska v Příboře, výstava, která mapuje historii hasičstva v Příboře. Její vernisáž proběhla ve čtvrtek 15. září. Hasiči uspořádali poprvé za dobu své existence výstavu v příborské pobočce Muzea Novojičínska. V minulých letech jim jako výstavní síň sloužila jedna z místností hasičské zbrojnice, popřípadě prostory kulturního domu. Letos se ale rozhodli zpřístupnit vzácné exponáty většímu okruhu návštěvníků. Na vernisáž 15. září dorazilo přes 50 hostů. Tak já jsem hasič dobrovolný od svých dětských let. Vlastně jsem se na tím spolu podílel, takže já doufám, že se to lidem bude líbit, jakože tady budou chodit rádi, až se podívají na historii příborského sboru a že nám budou držet na palce, no asi tak. Nádhera. Toto vidět, je to nádhera. Ty poháry a všelijaké ty věci, ty diplomy a tady ty obrazy těch našich předků, těch zakladatelů. Je to vynikající věc tady, toto, ta výstava vůbec. Bohuslav Majer dlouhá léta zajišťoval společenský i soutěžní život hasičů v Klokočově. Expozici v muzeu tvoří archivní fotografie i vzácné dokumenty. Česko-německý hasící řád z roku 1865, první stanovy psané česky z roku 1881, originální dopis pozdějšího arcibiskupa Antonína Cyrila Stojana z roku 1886, v němž se loučí s příborskými občany. Vystaveny jsou i kroniky, poháry ze soutěží, staré hasičské stejnokroje, přilbice, sekirky, trubky, háky, mříž ze zbourané hasičárny v Klokočově. Je možné si po zatočení klikou poslechnout zvuk staré sirény. Hosté vernisáže měli k tomu všemu ještě bonusy. Zhlédli dva 18-minutové filmy. První z roku 1947, druhý z roku 1971. Ten první vzbudil obdiv i údiv. 64 let starý snímek ve vysoké filmové kvalitě mapuje první velkou událost hasičstva na severní Moravě po skončení druhé světové války. V Příboře se tehdy konal dvoudenní ostravský sněm hasičstva. Účastnilo se ho na 1400 uniformovaných mužů a žen, členů většinou dobrovolných zborů z celé oblasti. Tehdy se také poprvé soutěžilo v požárním útoku. Ve druhém filmu, který vznikl během oslav z tého výročí sboru, mnozí poznávali své známé i rodinné příslušníky. Jsme dojati, no, jsme nadšení z toho, že také krásné ty památky máme na hasiče po 140 letech. No. Mně se to moc líbilo, škoda, že ten film z toho 71. roku byl tak špatně rozeznatelný, jo? Ten starý film byl lepší jako ten nový. Škoda, no. Hodně lidí se tam nepoznalo. A rádo by se poznalo a nepoznalo se. No, je to udělané perfektně. Opravdu se mi to moc líbí. Je to pěkné. Výstava se mi líbila, je krásná. No. Tak se napsala i do knihy něco. Jinak jsem hasič už 20 roků, chodím pomáhat a teď už se zdravím mi to nepomůže, tak už tak nechodím. No. Na hasiče bychom se neměli obracet jen v případě nouze, v případě, kdy je potřebujeme. Je třeba je podpořit i na takových akcích, jakou byla vernisáž výstavy jejich činnosti, konstatoval Milan Strakoš, starosta města, a poděkoval hasičům za jejich práci. A to nejen při zásazích, ale i při pořádání společenských akcí. Cestu na vernisáž si našli současní i minulí členové příborského sboru, fanoušci hasičů, dva zastupitelé a zástupci sborů z Nové Vsi na Frýdlansku, z Metylovic a Palkovic. Jsem strašně rád, že jsem si dneska na tuto slavnostní akci udělal čas, protože sám jsem hasičem, tak vím, jaká obětavá práce, náročná, bez ohledu na čas, počasí a roční dobu to práce je. Strašně přeji hasičům v Příboře, aby se jim dařilo tak, jako doposud. Jsem strašně rád, že mají takovou historii od zpracované kroniky po historii dokumentů a přeji jim do jejich další práce jenom to nejlepší a ohni zmar. František Dobeš, starosta sboru, a Rudolf Klimša, velitel jednotky, děkují všem, kteří věnovali svůj volný čas vernisáži výstavy, děkují Václavu Michaličkovi, vedoucímu muzea, a Monice Chromečkové za pěknou instalaci expozice a Pavlu Nedomovi za přípravu starých filmů, jejich ozvučení i promítání. Exponáty budou v Příborském muzeu k vidění do 20. listopadu.